Ahoj, prosím o zápis na turnaj. Když se hrát s kamarádem Lorkánu? To nejsou moji kamarádi. To je moje. Family. Ahoj, zdraví vás Tomek z Najady. Dneska je sobota 12. října a u nás v herně se koná Lorkána Store Championship v setu Shimmering Skies. Tak turnaj za chvíli začíná, tak než se všichni usadí, nezapomeňte nám dát like a odběr. Turnaj probíhá ve formátu Constructed. To znamená, že si každý hráč musí postavit maximálně dvoubarevný balík, do kterého musí dát alespoň 60 karet, přičemž každá karta tam může být na nejvýš 4x. A pokud s Lorkánou teprve začínáte, nebo se trochu stydíte ukázat vaše schopnosti před ostatními hráči, vůbec se nemusíte bát. Spoustu z těch, co dneska přišli na turnaj, s Lorkánou teprve začínají a někteří si sem přivezli dokonce i svoje děti. Já jsem začínal na Pánu prstenů, ještě originál z Decipher, to znamená někdy na přelomu roku 2000, kdy vyšla filmová série Pán prstenů a od té doby se pohybuju ve světě Trading Card Games a je to ten nejlepší svět. Hrál jsem červeno-zelený discard. Dneska jsem vyhrál proti Ruby Amethyst, což nevím, jak se jim povedlo, to je pro mě špatný matchup, tak asi se mi poštěstilo. A pak jsem porazil zeleno-fialovou, což je pro mě normální, to je pade na pade. Překvapil mě písničky, protože jsem je potkal poprvé s tímhle balíkem, co mám, a nevěděl jsem, jak proti ním hrát, a porazil mě nakonec 2-1, no. Mám 4 výhry a 2 prohry. Hrál jsem fialovo-oranžový hyperagro. Moje oblíbené balíčky je modro-červená rampa, to agro, a oblíbený postavy asi Stitch. Právě jsme hráli Pána prstenů, se starším klukem jsme hráli Magicy, vlastně i s mladším. A ta Lorkana, ten základ přišel rychle. Jo. Tam fakt nám to i vyhovovalo, protože ten mechanismus je příjemný, takže trvalo to opravdu chvilku a mohli jsme pilovat deky. Sešlo se tady krásných 36 hráčů. Troufám si říct, že je to největší championship v Čechách a odpovídá tomu i kvalita. Tak uvidíme, jak to dneska dopadne. Každopádně pro top 8 máme tyhle krásné mirabily připravené, plus samozřejmě pro top 3 máme i playmety a pro čempiona máme i champion podložku. A kdo by nepostoupil vlastně po Swissu do top 8, tak máme i připravený pohádkový turnaj. Jako vždycky se pro vás snažíme něco připravit, abyste se zabavili, kdo bude čekat na výsledky, takže tentokrát to budou pohádky už po třetí. Uvidíme, která pohádka dneska zvítězí. Mám 4-2, teďka postupuji do top 8, takže se mi vedlo celkem dobře. Hraju fialovo-žlutý agro, hyperagro. Aha. A dobrý, baví mě to. Aha. Hraju necelý 2 měsíce, a původně jsem hrál Magic the Gathering, nebo hraju furt, ale dal jsem si malou pauzičku a vyšlo mi to a přišlo mi to jako superová hra. Tak jsme to objevili s klukama, takže hrajeme takhle, teďka zkoušíme. Oproti Magicům, tak je tam není žádná interakce proti hráčům okolo, takže si odehraju svoje, pak mám čas si promyslet ten tak a hraje protihráč svý kolo a je to prostě čistě úplně kolová záležitost, že tam nejsou ty interakce, to se mi líbí. Líbí se mi, že to je, a nemá to tak komplexní jakoby herní mechaniky, jako mají Magicy zatím třás. Takže je to v pouzovkách jednodušší, ale stejně se nad tím musí vždycky hrozně přemýšlet jako nad každou takovouhle hrou. Takže ze startu jsme si říkali, že to není složitý vůbec a ve finále je to strašně složitý. Vždycky to vypočítat,
jestli to vyjde nebo nevyjde, nebo tak. I přes Eratu Bakiho se na špici mety drží hned dva zelené balíky, konkrétně zeleno-šedý a zeleno-fialový. Zatímco zeleno-fialový balík umí dobře držet tempo a vyvíjet neustálý tlak na protihráče, díky dobrému dobírání karet, například pomocí králíka Merlina, písni Friends on the Other Side nebo nové postavě Clarabelly Light on Her Hooves. Zeleno-šedý balík těží ze své schopnosti dobře kontrolovat hru díky kartám akcí, které zahazují nepříteli karty z ruky. Pomocí šedých písní Let the Storm Rage On a Strands of Raging Fire, které se navíc snaží zaspívat Uršulou Deceiver of All, zase získá kontrolu nad herní plochou. Tento balík se také umí dolízávat díky kartám Diablo Devoted Herald, Prince John, Greediest of All nebo Beast Tragic Hero. Pokud bychom se ale měli bavit o králi momentální mety, bude jí zaručeně modro-červená rampa, která těží jednak z velkého množství karet, které hráči umožní přidat si karty navíc do inku. Cílem tohoto balíku je vyložit co nejvíce předmětů, které pak přidají Lord Tamatovi Soul Shiny, který navíc mohou znásobit pomocí Lucky Dimeu. K takovému ideálnímu scénáři ale může dojít poměrně pozdě. Proto v tomto balíku najdete také spoustu karet zahazujících postavy, jako je Brawl, Be Prepared nebo Sisu Empowered Sibling. Na Jádě jsme začínali s Lorkanou a jsem za to jako maximálně vděčný, protože já jsem moc rád, že můžu jako sdílet nějakou hru s rodinou, že se v tom pohybujeme, že si radíme navzájem, že v tom fungujeme, a ta Najada je obrovský bonus, protože tady ta skupina lidí, teď se tomu říká komunita lidí, je famózní, je fantastická a kdykoliv můžeme a dovolí nám to čas, tak jsme tady. Tak a dnešní Store Championship je úspěšně za námi. Jestli jste video dokoukali až sem, napište nám do komentářů La Familia a já si jdu domů rozbalit svoje boostery. Tak zase někdy, ahoj. Končím, hráš, to ti stačí a výhru. Hej, dobrá hra. Pozor.